Ahoj, vítejte u nového videa knižního banketu. Zkouším zase něco nového. Tenhle ten formát jsem si našla u Zuzky, známé též jako Bookista nebo Zuzka anotuje. Je to shrnutí knížek, které jsem četla za první pololetí letošního roku a někde tady takhle je takový ten žebříček, takže tam vám nastrkám knížky, abyste viděli, jak na ně vzpomínám. To, jaké jsem jim dala hodnocení, totiž můžete vidět na Goodreads, ale tak nějak jsem nabyla dojmu, že s odstupem času na některé knížky vzpomínám jinak, než tak, jak jsem to cítila v době, kdy jsem je dočetla. Takže já se tady takhle posunu na kraj a zmenším. A tady dole můžete vidět knížky, o kterých budu mluvit teďka v současné chvíli. Je jich tam pár. Nejsou tam žádné komiksy a audioknihy, jsou to opravdu pouze papírové knížky, respektive e-booky, které jsem teda od ledna letošního roku do konce června, respektive 1. července dočetla. Poslední knihu tady mám, ta se mi bude dobře pamatovat, mám tady Noční cirkus, což je prostě taková pro mě zásadní záležitost, která mi potom poslouží jako takový dělící prvek. Pokud se tohle video bude líbit, tak si můžeme další udělat na další pololetí. Případně třeba za celý rok. Nebo na audioknížky. Dejte mi vědět dolů do komentáře, co vy na to. A jako první je tady knížka V očekávání. Tuhletu knížku jsem dostala jako recenzní výtisk od paní, která ji překládala, což byla celkem zajímavá záležitost. Všem, tahle ta knížka rozhodně nesedne každému, protože je taková hodně filozofická a na některé ty myšlenky nevzpomínám úplně s největší láskou. Nezanechala ve mně žádný větší. Byla dobrá, ale žádný větší prostě. Tak, spolubydlící. Tohleto byla celkem legrácka. Čekala jsem od toho maličko víc. Ve smyslu, víte, že dva lidi sdílí jeden byt, jednu postel. Čekala jsem, že autorka nechá napínat trochu déle. Když jsem jí dočetla, dala jsem jí, myslím, 4 hvězdy, moc se mi líbila, četla se svižně. Teď už nevím, dáme dobrá. Sny a sekiry. Tohle to je knížka, u které mě osobně chybí to zázemí, prostě nemám ty správné historické znalosti, takže mi spousta těch mikropříběhů nesedla dohromady tak hezky, jak to autor zamýšlel. Myslím si, že dobrá, ale asi bych si ji víc užila, kdybych prostě ty znalosti měla. Tak, máme tady Holku mimo rytmus. Zase věc, která mě bavila, v mém věku úplně neobohatila. Spolubydlící byly asi lepší, takže tak. Mořská pana a paní Henkoková. To je knížka, kterou jsem četla na doporučení zaniceného knihkupce. Jsou knížky, které mají pomalejší tempo a mám ráda, a tahle ta knížka byla nejenom že pomalejší, protože je to prostě historická fikce s trošičku fantastickými prvky, ale ta prostřední část, ve které se řeší různé intriky ohledně prostitutek, luxusních a tak dále, ta mě příliš nebavila, takže zůstáváme zatím u dobré. Čarodol. To je knížka Natalie Ščerby, která tady byla na jaře i přes koronavirovou situaci, zůstala v Praze na rezidenčním pobytu Prahy města literatury, což velmi oceňuji. Paní je velmi milá, má velmi sympatickou dceru, která jí bude ilustrovat její novou připravovanou knížku. Její předchozí knihu, respektive první díl její druhé série Časodějové, ten jsem slyšela jako audioknihu. A stejně jako u Čarodolu, tam mám problém ten, že se hlavní hrdinka dostane do světa, který je magický, ona o něm nemá žádné informace a spousta postav místo toho, aby jí pomohly, tak jí v tom nechají vykoupat, protože jí nic neřeknou. Tady ten Čarodol se mi možná líbil víc, protože ke konci už ta hlavní hrdinka zjistila, jakým způsobem může svůj osud ovlivnit, jakým způsobem se v tom světě pohybovat a těm ostatním natrhnout zadek. Takže Čarodol se mi celkem líbil, ale nezdálo se mi, že by něčím vybočoval. Dům na útesu. Inu. Bylo to moje první setkání s Rachel Abbottovou a nadšení se nekonalo. Ten příběh dost plave, takže Japonské pohádky. No, tady zůstanu takhle hezky u průměru. Ty pohádky nejsou vůbec špatné. Je to rozhodně zajímavá sonda. Ale tím, že je ta knížka
primárně určená k výuce angličtiny, tak tam nejsou žádné, řekněme, historické souvislosti, okolnosti vzniku téhleté sbírky, takže nic moc jsem si z toho neodnesla. Leviathan. To je série pro mladší čtenáře, která vyšla už před notnou řádkou let, pak byla v levných knihách a vůbec v průběhu jara a vůbec karantény jsem přečetla celou tuto sérii a vzhledem k tomu, že jsem ji přečetla, tak se mi asi musela líbit. Já jsem ji četla už kdysi před lety, tady konkrétně toho Leviatana jsem zkoušela číst a odložila jsem ho asi tak ve třetině, protože mě strašně štvala to klišé toho, že se teda dospívající dívka převlíkne za kluka, aby se mohla stát členem posádky vzducholodi a nikdo nepozná, že to je holka. Tohleto skrývání jí vydrží až do třetí knížky, nebo druhé, tak nějak. Jsou různé postavy, které na to přijdou různě brzy. A nějak se mi tentokrát povedlo nebrat to tak doslovně a prostě jsem to vzala jako dobrodružství pro děti, tak jsem si to dokázala daleko lépe vychutnat. Jsou tam hrozně fajn vynálezy proti sobě, jsou jakoby darwinovský vynálezy a stroje, který patří Rakousku-Uhersku, vůbec najdete to ve zvláštních videích, ten popis. Takže ten nápad je skvělý a ty knížky jsou hrozně moc akční, jsou strašně moc příjemný. Ale je prostě potřeba počítat s tím, že jsou určeny pro děti, takže určitý věci jsou jako hodně zjednodušující. Takže tady máme i druhý díl Behemota, no a pak jsem si dala pauzu. Prokletý rok. Prokletý rok je teda humbug typ a byl velký hype a očekávání a přirovnávání k takovému teenage příběhu služebnice. Mně se hrozně líbil ten nápad, taky se to četlo poměrně rychle a v podstatě z toho vyplývá, že nejhorší jsou teenagerky, holky, který si dokážou navzájem dělat tak strašné věci, že to byste nechtěli zažít. Potíž je v tom, že ta knížka se totálně zvrtne zhruba v půlce, a ta druhá půlka prostě už mě nebrala, takže není skvělá, pro mě je pouze dobrá. Tak a naopak Geek Girl, to je knížička, která vyšla už před pár lety v rámci Velkého knižního čtvrtku. Je určená mladším čtenářkám, třeba co já vím kolem 12 let. Ta knížička je neskutečně vtipná, svižná, já sama jsem ji přečetla za odpoledne a to nejsem žádný super čtenář. Je plná kliše, ale je to fuk, protože je prostě vtipná a když to celý vezmete jako takovou romantickou holčičí nadsázku, hele, jo, ta se mi hodně líbila. Královský slib je to teda první z mnoha knih Filipy Gregory, které jsem kdy v životě přečetla a ještě mám v úmyslu číst. Ta knížka má naprosto příšernou obálku, ale já jsem se do ní pustila kvůli seriálu, který se mi hrozně líbil, Španělská princezna, myslím, že na HBO. A takže jsem si to chtěla nějakým způsobem doplnit, pak jsem jich viděla ještě spoustu dalších a chystám se i na další knížky této autorky, takže dobrá, ale jsou tam některé věci zajímavě vymyšlené a některé věci mě tam vyloženě nudily, ten konec už byl potom takový divný. Případ alchymistovy dcery. A velká očekávání, rozhodně. Skvělý nápad. Prostě tam máme viktoriánský Londýn a objevují se tam známé postavy ze slavnějších knih. I způsob, jakým je ta knížka napsaná, že vlastně ty postavy mluví do toho, jakým způsobem ta knížka bude napsaná. Strašně vtipná věc, ovšem celek mi tak úplně nerezonoval tak moc, jak jsem si přála. Takže dobrá, jo, určitě se těším na příští díly, ale že bych si z toho sedla na zadek, no to už sedím, tak. Sívole. Cestopis. Já moc často cestopisy nečtu, vlastně to pro mě bylo hodně vybočení z mého rámce pohodlného, příjemného. Knížku jsem četla poměrně dlouho, vlastně skoro tak dlouho, jako pánové Liška Révaj a Bernard cestovali po Jižní Americe. Je na tom hrozně fajn vidět, co prožívají chlapi, když teda jsou sami odkázáni na sebe a po třech měsících už toho mají solidní ponorku. Krásné fotky, úžasný grafický zpracování, takže jo, rozhodně můžu doporučit vaší pozornosti. Sexy mlékař, prostě. To je knížka, která je nezapomenutelná a teď to myslím tak, že tahle kategorie nutně nemusí znamenat jako skvělá nezapomenutelná, ale prostě něčím nezapomenutelná. Tím, jak to bylo praštěný, ach můj bože. Mně se hrozně líbilo, že autorka uměla i provázat s minulými budoucími díly této série, ty postavy se tam tak jako vyskytují, prolínají. No.
A teď právě přemýšlím, jestli skvělá a nebo rovnou nezapomenutelná je i tady ta další knížka, to je Norské dřevo. Já jsem ji už kdysi poslouchala jako audioknihu, pak jsem se dozvěděla, byť byla skvěle načtená, že byla ale mírně krácená a navíc v té době mi prostě nesedla, takže jsem se dala do čtení, četla jsem si ji hezky pomalu, užívala jsem si to a moc se mi líbila. Tak. A rozhodně se chci pustit do dalších děl Murakamiho. Mám, ano, přiznávám, mám mezeru ve vzdělání. Tak. A mám tady Underground, což je tedy asi nejnovější kotletovka. Knížka, kterou autor chtěl napsat už před delší dobou. Je to svět trošičku odlišný od těch, které psal doposud. A pokud jste fanoušky Františka Kotlety, tak už jste ji dávno četli. Pokud nejste fanoušky Františka Kotlety a přemýšlíte, jestli si ho dát, ale bojíte se násilí, a nebo upírů a podobných věcí, tak tohle to je docela v pohodě. Je to spíš cívko, vzhledem k tomu světu, který se tam odehrává, prostě čarodějky jsou holky, které mají na těle různé implantáty a lidi si můžou nechat upravit svoje těla, aby měli větší počet pohlavních orgánů a tak vůbec. Sex tam není až tak, řekněme, zásadní a tolikrát se vyskytující jako v jiných knihách, takže je to relativně bezpečné i jako úvod do této série. Takže celkem mě to bavilo, mám tady ještě audioknížku novou a tak vůbec. Není to žádný super skvost, ale jo, bavilo mě to. Temná krása. Je to tedy třetí díl trilogie, závěrečný. Jsou to knížky, které jsem četla vždycky, hrozně rychle jsem je pročetla. Temná krása, přestože má hrozně moc stránek, asi 400, něco nevím, tak jsem ji zase pročetla prostě asi za 2-3 dny, prostě čtu tyhle ty věci neuvěřitelně rychle. Je to knížka, kterou jsem si koupila loni na Humbuku, protože je prostě podepsaná. Malinko mě neuspokojil ten závěr, čekala jsem, že ty postavy budou muset obětovat víc. Takže zábavná, dobrá, to všechno jo. Ne, sem. Tak. Jo, já myslím, že takhle to bude fajn. A je tady Bestie. Autorem je Mark Epocha. Ta knížka rozhodně nebyla skvělá, ale chci jí dát opět mezi nezapomenutelná díla. A to z toho důvodu, že to je opravdu něco, co je hodně, hodně krutý a hodně, hodně se vám to vryje do paměti, pokud máte živou fantazii, představivost a tak vůbec. Takže nečtěte to, pokud vám nebylo 18, nemáte po ruce dostatek alkoholu. A pokud máte teda bujnou fantazii, která vám všechno ukáže, tak se tomu vyhněte. A přesně z toho důvodu je Bestie nezapomenutelná. Borovicové ostrovy. Knížka o Japonsku, ve které profesor cestuje do Japonska úplnou náhodou z nějakého nepochopitelného důvodu, někomu tam zachrání život a pak s ním se snaží procestovat Japonsko a píší haiku a končí tak nějak dostracena. No. Takže tak. S odstupem nemám důvod se k ní vracet. Neil Gaiman, je to Hvězdný prach. Je to knížka, správně. Takže, je to Neil Gaiman, což mu automaticky přidává tady nějakou tu hvězdičku. Jde o to, že tahle ta kniha je předlohou známého filmu Hvězdný prach, ten film miluju. A ta knížka ani zdaleka nemá všechny nápady, které jsou v tom filmu, ale je mi jasný, že bez této knižní předlohy by ten superfilm nevznikl. V tom filmu ho vlastně jakoby povýšili, nebo jak to říct. Takže z toho důvodu knížka je prostě super tím, že je to základ toho filmu. No. A máme tady třetí díl série Leviathan, Behemoth a Goliáš. Takže zatímco v Leviathanu se naši dva hlavní hrdinové potkali, poznali, Behemoth je zavedl do Istanbulu, tak Goliáš celou tu úžasnou vzducholoď přes Sibiř a Japonsko se podívají potom do Spojených států a je tam Tesla a vůbec tyhle ty postavy. Takže je tam hrozná spousta zjednodušení a takových až jako naivních věcí. Jsou tam strašně protivní novináři, ale jako celek a pro mladší čtenáře super čtivá akční záležitost. Kočka na cestách. Opět japonská tematika. Kočka na cestách mě hodně bavila. Trošičku mi přišel
přeplácnutý potom ten závěr, kdy autorka tlačí na pilu jenom proto, aby čtenáře rozbrečela. Nicméně pořád knížka je to dost dobrá. Možná by se dala nazvat až nezapomenutelnou, ale už si nepamatuju všechny niance, takže zůstáváme tady. Leonor, to bych radši zapomněla, ale ona se bohužel zapomenout nedá, takže tak. Jenom tak poznámka pod čarou, video, ve kterém mluvím o Leonor, má na mém kanálu asi tak jako 5 až 7 násobek zhlédnutí oproti běžnému průměru mých videí, netuším, co se to děje. A rozhodně mám v plánu ještě vytvořit jedno další video na téma negativních a nepříznivých a dalších recenzí. Mám chuť se tak jako trochu vyspovídat, takže stay tuned a vůbec dejte odběr a můžeme se podívat dál na Tamařino souhvězdí. Tamařino souhvězdí je hodně dobrá knížka. A i když vlastně víte celou dobu, jak to dopadne, stejně je to potom ťavka mezi oči. Ve chvíli, kdy jsem jí dočetla, jsem jí dala 5 hvězdiček. Ale takhle lehce s odstupem už to tak žhavě nevidím. Pořád je to prostě skvělá knížka. LGBT tematiky máme u nás poměrně pořád málo, zejména od české autorky. A teď nedávno jsem poslouchala od Anny Musilové ještě jako audioknihu její první dílo Černookou. A ta byla taky skvělá. Prostě v okamžiku, kdy jsem jí doposlechla, tak to bylo prostě wow. Takže jo. Jak na sítě? Jak na sítě je jednoznačně skvělá knížka. Mám tady trošku problém, že je to jedna z mála naučných, takže se strašně těžko srovnává tady se všemi těmi ostatními, takže ji nechám tady na konci. Ale je to knížka tedy Míši Loskot a Elišky Vyhnánkové, která radí, jak být úspěšnější na sociálních sítích. Tu knížku jsem četla poměrně dlouho, tak jsem si ji pomalu pročítala, hledala jsem nové nápady pro facebookový kanál, takže jo, rozhodně skvělá. Dotknout se země je knížka, kterou mám teda slovensky. Je to indiánská moudrost, respektive vzpomínky indiánů na to, jakým způsobem je bílý člověk vykořisťoval, jakým způsobem se museli stáhnout do rezervací a tak. Probírá se dějinami od nějakého, nevím, 17. 18. století až do v podstatě poloviny 20. století, ale jsou to spíš takové krátké úryvky, ani nejsou moc chronologicky dobře srovnané, což mi trošičku jako chybí. Ta knížka je silná, ale chybí mi k tomu prostě nějaké další pozadí. Uvítala bych nějaké další informace k tomu prostě. Graficky je nádherně zpracovaná. No Future. Opět jedna z mála naučních knížek a je to knížka, která by nás měla nakopnout k tomu konečně rozpoutat revoluci ve vzdělávání v našem školském systému. Bob Cartouse je na tomhle poli známou personou, ovšem způsob, jakým je vedená tato knížka, je trošičku zvláštní, zejména v tom, že co mi tam vadilo, jedna věc bylo, že tak jako víceméně náhodně přechází mezi ich formou a er formou, prostě chvilku o svých zkušenostech mluví ve třetí osobě, chvilku zase jako první, to je takový spíš kosmetický detail. Další věc je, že pro spoustu věcí používá dlouhé a cizokrajné termíny a prostě pokud nemáte vysokoškolské vzdělání optimálně pedagogického směru, tak prostě ty dlouhé cizí slova jsou na houby a běžný člověk si to nepřečte. Je to škoda, protože tohle to mohlo být daleko, daleko lepší. No a je tady ona přelomová knížka Noční cirkus. Četla jsem ji dlouho, ale líbila se mi mega, mega moc. Takže jo, Noční cirkus je rozhodně skvělý. Není to knížka pro každého, je to takové to, o čem jsem mluvila tadyhle u té Mořské pany a paní Henkokové. Prostě zdlouhavé popisné věci, fantazie na historickém základu a někdy to sedne a někdy to tolik nesedne. Tak. A to je vlastně teďka všechno. Dejte mi vědět, pokud jste některou z těchto knížek taky četli, jak se vám líbila, jestli souhlasíte s mým hodnocením, jestli by vás teda zajímalo udělat něco podobného například i pro audioknížky a tak vůbec. Prostě mějte se hezky, dejte mi odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj! Oh.